Nazdar bajkojáci, zdravím vás, 1. prosince, 1. adventní neděle, já vás si pozdravit, nazdar, nazdar, prostě z tréninku, kdy, i když je neděle, samozřejmě, nesmí se zanedbávat kondice, nic takovýho, takže, kdo sedí doma, stojí to za hovno. No a já jsem vlastně pozdravit, že prostě dneska je ta první adventní neděle, zapaluje se ta první svíčka vlastně a tak, no já jsem se zaběhl proběhnout, potrénovat se, aby se trošku probral předtím vlastně, než do sebe začnu futrovat ty různý dobroty, jako řízky, klobásy, saláty a taky věci, tak je potřeba člověku, nebo člověku tělu dát maličko prostor, aby se probralo, dát mu malinko energie a každému jsem z vás chtěl popřát samozřejmě krásný svátky. Vánoce jsou už vlastně za chviličku. Doufám, že vám Ježíšek něco nadělí. A já vás zdravím tady z vyhlídky, já vám ukážu, jak tady vypadá. Je to vyhlídka Tomáše Garrigua Masaryka, který nás v roce 1922 tady navštívil a jak všichni víme, byl to pan prezident osvoboditel. A tak mu tady na památku prostě vznikla takováhle vyhlídka, která teda rozhodně jako stojí za skoknutí, když pojedete třeba okolo. Je tady moc hezký. Vypadá to tady přibližně takhle. Je to takový malý Stonehenge, bych možná řekl, ale opravdu hodně jako v malém měřítku. Je tady krásný výhled do okolí, jo, takže tady můžete vidět nádherný panorama českého kraje směrem vlastně k Vysokému nad Jizerou, Boskovu a podobně, což ty města se nalezají tímto směrem a tak dál. No já jsem vás chtěl pozdravit a říct vám prostě krásný svátky a tak a mějte se. Čau!